slunečná savana by měla být hned za těmi stromy. A kolikže těch stromů ještě bude? Sprint už je vážně unavený. Unavený. Je to skvělé dobrodružství. Už abychom byli na slavnosti. Dobře. Podle našich výpočtů by ta senzačně oslňující slavnost měla být přímo... tady. To senzačně oslňující je tak trochu... neoslňující? Haló? Haló? Hajo? Hajo? Haló? Ahoj! Ahoj! Jejda, to jsme nechtěli. Jsem Gabriela Gazelová a tohle je můj mazlíček Spotr. Ve slunečné savaně jsme šampiony ve hře na schovku. Ahoj, jsem Zejdy Zebrová a tohle je Rev. Mimochodem, jsme zdejší nejlepší duo přes tvoření. Díky, taky moc ráda tvořím. Já jsem Griselda Žirafová a tohle je Antonka. Milujeme savanské přespávačky. Moc rádi vás poznáváme, Snebrý a Twist. A tohle je Danesa se Sprintem a Flick Felicity. Ahoj! Moc rádi vás poznáváme, ale proč jste tu o 3 dny dříve? 3 dny? O ne, že bychom si spletli datum? Ne. Žádný problém, takhle je to ještě lepší. Můžou nám pomoct! Skvělý nápad, Anténko. Můžete nám pomoci s přípravami. Přespávačka! Přespávačka? A kde bychom přespali? V našem úžá kempu přece. Slovo kemp už jsem někde slyšela, ale co je to ten úžá kemp? To je nádhera. Počkat, to tu byl celou dobu? Jo, a ne. A jo. Jsme ve slunečné savaně. Věci nejsou vždy tím, čím se zdají. Ten úžak kemp je oslňující. Jo, a Pater se Sejč si moc rádi zaspívají u táboráku. Sejč chtěla ještě trochu cvičit na kytaru, ale určitě za námi brzy dorazí. Ano, a zítra vás cestou do Jiskřivě kouzelné zahrady seznámíme s našimi přáteli. A kde je ta Jiskřivě kouzelná zahrada? Hned za těmi stromy. To ne... Slunce, oslňující. Oslňující. Dobré ráno, naši noví přátelé. Tady už stávám. Já prostě miluju gymnastiku. Jsem Kamila Klokanová a tohle je Toad, Joey a Sečo. Ahoj. Ahoj. Zejdy nás poslala, abychom vás dovedli do Jiskřivě kouzelné zahrady. Jo, vzrušující. Vezmu si mapu. Cestou musíme vyzvednout Esmeraldu Slonovou. Esmeraldo! Esmeraldo! Tady jsem. Tak tady jsi. Trochu se před našimi novými přáteli stydím. A Grace Fulpruny a Mamut taky. Nevadí, my všichni se občas trochu stydíme, tedy až na Felicity. Jo, jsem jako liška v porcelánu. Nebo to byl bík v kurníku? No prostě seno na můj mlín. Jsem tak ráda, že jste tady. A nechtěli byste se ještě před odchodem do zahrady osvěžit v magickém napajedle? Tak jo. To si zamilujete. To je to magické napajedlo? To je ale rozčarování. Je takové... malé. Ve slunečné savaně nejsou věci vždy tím, čím se zdají. Pořád to nechápu. Já taky ne. Je to o týmové práci. Držte se při sobě a zbytek se vyřeší sám. Tak tedy dobře. Za pokus to stojí. Počkat, co se to děje? Co je to? Wow.
Twist. To proto, že jsme drželi při sobě jako kamarádky. To světlo bylo oslňující. Odkud to šlo? Vycházelo z tajné jiskřivě kouzelné zahrady, kde pořádáme naši slavnost. Zdálo se daleko. Ne tak daleko, jak se může zdát. Ahoj! Ale nejprve vás vezmeme do našeho čarobludiště. Bludiště! Paráda! Jak dobrodružné! Přátelé z Krásolesa, vítejte v našem čarobludišti! Jako místní odbornice přes bludiště bych vám ráda vysvětlila, jak to funguje. Pardon, že jdeme pozdě. Ahoj, Gabrielo. Ahoj. Omlouváme se, ale zkoušela jsem na Ofélii nové účesy. Dobře, jak jsem nové modely říkal. Na Lacey a Rapid a Feathers a Flapper. Počkat, kde jsou Rapid, Feathers a Flapper? Bludiště, to je bludiště. Tak fajn. Myslím, že Gabriela právě vyprávěla o čarobludišti našim přátelům z Krásolesa. No, to nevá, takže abychom... Už jsme toho o vás tolik slyšeli. Vítejte, Brie, Felicity a Danesu. Ahoj. Takže čarobludiště je vaším posledním úkolem předtím, než vyrazíte do jiskřivě kouzelné zahrady. Vaším úkolem je najít zlatou růži. Zlatá růže, jú. Je to začarovaná růže, kterou každý rok používáme k rozsvícení květin při zahajovacím ceremoniálu slavnosti. Jdeme na to. Tak pojďme. Bludiště však bývá plné překvapení, takže buďte opatrné a držte při sobě. Ano? Slibujeme. Je horko a sucho a já chci... Cože to chci? Vodu? Ne. Je to mokré a studené. Voda. Ne, to nemyslím. Prostě když máte sucho v puse. Vodu! Ne. Myslela jsem si to. Přece obří kornout zmrzliny. Brie! Holky, už ho skoro mám. Brie, vrať se! Je tak blízko. Vůbec není blízko, Brie. Už ho skoro mám. To si nemyslím. Stačí. Musíme najít zlatou růži a pomoci našim přátelům se senzačně oslňující slavností. To je to, o čem Esmeralda nejspíš mluvila. Slunečná savana, kde věci nejsou vždy tím, čím se zdají. Žádná zmrzka tady není. Spolu. Týmová práce. Připravené na naší jiskřivě kouzelnou zahradu? Začínám si myslet, že slunečná savana toho skrývá mnohem víc, než se zdá. To byla ta nejkrásnější květinová zahrada, jakou jsem viděla. O, a já tu krásu propásla? Hotovo! Perfektní. Jsem ráda, že tu konečně jsi, Pater. Sage mi poslala obrázek z jejího závěrečného vystoupení. No není to paráda? Balí se a vyráží na cestu. Nádhera. Omlouvám se za zpoždění. S Flapem nám trvalo celou věčnost, než jsme zabalili všechny naše oblečky. Vyjadřovat se skrze módu je naše, viď, Flape? Sebevyjádření je tématem naší senzačně oslňující slavnosti. Haló, ahojky. Ofélie nás chce u pódia. Vytváří tam něco famózního, co prostě musíte vidět. Co myslíš, že to dělá? To nevím jistě,
Ale ta společná kombinace bambusu a květin. Nápadité a stylové. Tohle prostě musím vyzkoušet. Momentíček, holky. Ahoj. Ofélie, seznam se s Pater Pávovou a taky Flapem. Ahoj. O tvém smyslu pro módu už jsem toho tolik slyšela. Oh, díky. Když už jsme u té módy, není to přehlídkové molo? Ne, jen tak ledajaké molo. Co zde vidíte, je bez vás skvělý špitkomódní zlepšovák. Stačí se po něm projít a váš outfit hned získá magicky třpitkavý vzhled. Zejdi, ukaž, jak to funguje. Sledujte. Můžem? Tohle si natočím pro svůj vlog. A akce. To je tak bezva. Co to bylo? Jejda. To nezní dobře. Ofélie! Takhle jsem to neplánovala. Co se stalo? Určitě si utáhla všechny třpitkošrouby? Bez obav, vyřeším to. Co bych si bez ní počala? Třpitkošroubky utažené. Tak se nám předveď ještě jednou. Ahoj. Já už se tak těším na tu přespávačku. Miluju přespávačky. Už jste viděli ty fotky, co udělala Zejdi na soutěži nejkouzelnější vlasotřpitka? Vypadáme jako rokové hvězdy. Říkal tu někdo roková hvězda. Sage, ty jsi dorazila. Sage, miluju tvou hudbu. Můžu poprosit o autogram? Sage, to je Gabriela. Jak se vede? Griselda. Čau. A Kamila. Moc mě těší. Sage, jsme rádi, že vystoupíš na senzačně oslňující slavnosti. Bude to paráda. Cokoliv budeš potřebovat, stačí říct. Ráda bych se seznámila se zbytkem kapely. Zbytkem kapely? Žádný zbytek kapely nemáme. Nemáte kapelu. Ale bez kapely to nepůjde. A je, je. A jak na slavnosti, jejímž hlavním motivem je sebevyjádření, může chybět hudba. No, možná bychom to zvládli my. Jejda. Ale vždyť nemáme žádné nástroje. Až na naše hlasy. Viď, Flape. La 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 la. Ta ta ta. Jo, možná. To je trapné. Tak moment. Jsme přece ve slunečné savaně. A? Na místě, kde, omluvte mě, pokud se mýlím, věci nejsou vždy tím, čím se zdají. To je chytrá holka. A to znamená, že se špetkou inspirace a kreativního myšlení možná najdeme potřebné nástroje tady. Vážně? Vážně? Třeba tohle dobře poslouží? Oh, myslím, že chápu. A co tohle? Koukejte. Kéž bych na to uměla hrát. Pejzelné klávesy. Bezva. A jedem. Jo, pecka. Je to moc dobře. Klídek, tygře. Teď už nám chybí jen písnička. Možná bychom ji mohli napsat? Jo, a zbytek holek bychom mohli poprosit o tanec. Na, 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 na. Dobře, Caper. Tak pojďme inspirovat celý svět. 5, 6, 7, 8. Tak jo, dobře, asi budeme potřebovat pár zkoušek. Přípravy na slavnost jsou v plném proudu. Jú! Možná jsme neměli souhlasit s tím, že budeme spolu předsedkyně výboru slavnosti. Ještě musíme vyřešit jídlo, nazdobit pódium a zkoušet s kapelou. Máme být na třech místech zároveň. Nejen na dvou? Jejda.
pardon. Ale světýlka nesvítí. Světla na pódiu nesvítí? Ach, ne. To není dobré. Takže musíme být na čtyřech místech zároveň. Ahoj, jak můžeme pomoci? A můžeme? A pak nastoupí kapela a... A rozsvítí se světla. To nechápu. Jaké zklamání. Nechápu, proč nesvítí. Felicity, zkoušela si je zapojit, jak jsem prosila? Jistě, že ano. Víš přece, co si myslím o venkovním osvětlení. Jejda. Zdravím všichni. Přišli jsme vám na pomoc. A je. Dobrou zprávou je, že máme novou příchuť senzačních dortíků a vy je musíte ochutnat. Víš, jak moc je miluju, ale musíme opravit ta světla. Možná, kdybych nějak předělala ty kabely. Nechápu, proč to nefunguje. Ta poleva je vynikající, to musíte zkusit. Yeah. Hele! Jsou překrásné, že? Tak třpitivé. Hele, momentíček. Jsme v jiskřivě kouzelné zahradě, ne? Ano. Že můj plán s osvětlením nevyšel. Ale on vyšel. Dělat něco sama neznamená dělat to úplně sama. No ne? Každá květina je jiná, stejně jako my. Tohle bude ta nejlepší, senzačně oslňující slavnost, jakou jsme kdy měli. A když budeme spolupracovat, nebudeme muset být na třech místech zároveň. Víš, asi máš pravdu. Ach ne, zapomněla jsem na zkoušku kapely, musím letět. Začne oslňující slavnost, už co nevidět začne. Všechno jde jako po másle. Myslím, že kapela už je připravená zahájit slavnost. Jejda! Cože? Zahájit slavnost? Já myslela, že tu slavnost zakončujeme. Myslíte, že na to máme? Ne. Senzačně oslňující slavnost vždy zahajuje kouzlo korálkový obřad. Dáváme si náhrdelníky. Jo, každý rok volíme jinou barvu. Jejda! Momentíček, kde jsou ty korálky? Musíme přijít s naprosto unikátní barevnou kombinací. No, tyhle jsou tedy dokonale růžo, žůžo. Růžová je hezká, ale fialová je hravá. Juhu! Fialová ujde, ale modrá je fakt bezva. No, u nás v Krásulese bychom klidně vybrali dvě barvy a hezky je střídali. Ach ne, to bychom my ve sluné savaně nikdy neudělali. Náhrdelník musí mít vždy jen jednu barvu. Vždycky? Vždycky. Jejda. Takhle to prostě neděláme. Jo, ale třeba bychom mohli něco změnit. Mluvíš o těch korálcích, protože souhlasím s tím, že nemusí být všechny stejně barevné. Ale musí. To je prostě naše pravidlo. Ale já myslela, že ta slavnost má oslavovat všechny. A unikátnost. To ano. Ale máme svůj způsob, jak všechny oslavovat a být unikátní. A tak to prostě je. Máš pravdu, Anténko. Došlo mi to hned, jak jsem to řekla. Mým úkolem je stmelovat, ne rozdělovat. Nechceme vás rozčilovat, ale měla by to být přece i naše slavnost. Momentíček, moment. Mám nápad, co kdybychom ty náhrdelníky letos rozdali během koncertu. Ano, a slavnost zahájíme společně. A nebude tak kouzlo korálkový obřad méně kouzelný? Ne, pokud přidáme krapet kouzel. Tak jo, společně na tři. Raz, dva, tři. Nádhera. Všichni je budou zbožňovat. A budou je mít na sobě na koncertě. A co je nejdůležitější, zvládli jsme to spolu jako tým. Počkat, kde je Anténka? Ahoj!
Šťastnou senzačně oslňující slavnost. Tady máte pro tebe a pro tebe. Pro tebe a jeden i pro tebe. Asi to pochopili. O, to jsou ale překrásné šaty, Brý. Ty i Twist vypadáte kouzelně. Děkuju. Díky, Lacey. Mně se zase líbí barva tvých vlasů. Je taky jedinečná. Takže, včera jsem zaslechla zkoušku kapely a byla třpitko famózní. Takové slovo existuje? Ne, vymyslela jsem si ho. Je bezva. Přesně. Enchantimals, přátelé, prosím o pozornost. Vítejte na zahajovacím představení naší senzačně oslňující slavnosti. Pater? Pater, jsi v pořádku? Všichni se na nás dívají. Teď, když to říkáš, je to trochu stresující. Jsem tak nervózní. Jo, před lidmi jsme ještě nikdy nevystupovali. Ach ne, teď už jsem z vás nervózní i já. A je. To se mi ještě nikdy nestalo. Jejde. Co se děje? Myslím, že chytili trému. Ne. Ale vždyť tolik nacvičovali. A jsou na to připravené, vím to. Jak jim pomoct? Co s tím? Myslíte na to, na co myslím já? Že bychom je měli podpořit? Že jsme měli přinést víc dortíků? Víte co? Máte pravdu. Ale teď naše kamarádky povzbudíme. Nejsem nervózní. Já taky ne. Jsem jenom cítím. Jo. Přátelství.